Teenagerové a sex to mají v anime těžké. Na jedné straně máte romantická anime, kde často hrdinové 12 až 50 epizod tančí pořád dokola v myšlenkách a má mě rád nebo nemá mě rád, až to vypadá, že by postavy v seriálu nevyjádřily svoje pocity, i kdyby jim někdo držel pistoli u hlavy, a na konci toho všeho můžete být rádi, když si alespoň dají pusu. A na druhou stranu tu máte ecchi série jako Rosario to Vampire, které sice všude cpou prsa a kalhotky, ale o nějakých lidských charakterech se prostě nedá mluvit. Osobně mi dlouho chybělo něco realističtějšího, něco mezi tím vším, kde postavy řeší sex jako tu normální součást dospělého života, ale i třeba jak divný dokáže být zvyknout si na jeho roli ve vztazích s druhým pohlavím. A naštěstí se tohle naprosto dokonale podařilo v minulé sezóně zachytit anime Araboru Kisetsu no Otome Domoyo, v překladu o dívky v pubertální říji. Jeho hrdinkami je pětice 15-letých členek knižního klubu, které jednoho dne při recitaci z jedné knižní klasiky narazí na intimní pasáž. Žádná z nich zatím o sexu v životě nepřemýšlela, znají ho ledatak právě z literatury, jenže se vstupem do puberty se zdá, že jim nezbývá nic jiného než zatnout zuby a smířit se s jeho existencí v jejich životech. Nicméně, pokud jste si sami už pubertou prošli, musí vám být jasné, že tohle není úplně tak snadný, jak se řekne. A každá z dívek s tím má nějaký vlastní problém. Ať už pocit, že dospět v tomhle slova smyslu znamená zbavit se některých věcí, již do té doby měli rády, přes snahu pochopit vlastní pocity v erotickém textu, až po nepochopení, proč by se jim vlastně kluci měli líbit, se série s tímhle pouští do vyprávění o dospívání této pětice hrdinek. Právě rozmanitost jejich jednotlivých příběhů, jejichž počátky se podařilo autorům naznačit už od prvního dílu, byla jednou z hlavních věcí, co mě zaujala už na začátku a ke konci jedním z nejsilnějších bodů této série. Pro každou z holek znamená smíření se s existencí sexu něco zcela jiného a každou dovede jejich cesta úplně jinam. A díky tomu a jejich rozličným osobnostem působí mnohem víc jako lidé v dost divokém období jejich života. Proto si myslím, že pro diváka není vůbec těžké najít si postavu, její zážitky se budou blížit vlastním zkušenostem, ať už aktuálním nebo bývalým. A není to vždycky jenom roztomilé nebo vtipné, velmi často hrdinky zažívají trapné situace, tímž nelze říct nic jiného než... To znám, holka, to znám. Propad Kazusy do stavu zoufalství nad pocitem, že sex samovolně a náhle vstoupil do jeho života a začne ho vidět všude, byl sice od prvního dílu vtipným, ale zároveň jsem se dokázal vcítit do jejího strachu z toho, že jí vlastně něco uniká, když neprožívá stejné romantické a sexuální zážitky jako někteří její spolužáci. A myslím si, že se v ní uvidí i velká část z vás, protože, co si budeme nalhávat, otaku na středních školách nebývají zrovna známí proto, kolik holek a kluků si nabalí a v seriálu zvládají zachytit různé pocity spojené se sexem tak dobře, až jsem si jistý, že mnohým lidem po 20 budou zážitky postav z Araboru dosti blízké. Proto je super, že série k tématu sexu přistupuje s odstupem dospělého člověka a i když jsou postavy teenageři, pořád si drží pohled někoho, kdo ví, jak to všechno nakonec může dobře dopadnout. Scénáristkou seriálu i původní mangy je totiž Mari Okada, která ve věku hrdinek trávila většinu času zavřená doma jako hikikomori, nevycházela ven a až v dospělosti se odstěhovala do Tokia, kde se jí podařilo uchytit a zařadit se do společnosti. Tenhle fakt o jejím životě sice není ze seriálu přímo cítit, ale rozhodně je fajn vědět, že i právě někdo, jehož mladá léta byla prakticky v mezilidských vztazích tak proplýtvaná, jak jen mohla být, měl možnost dohnat všechno, co tím promeškal. Což je občas z jejich seriálů cítit negativně, když přehání různé chování postav, ale v případě Araboru si nepřetržitě drží nadhled někoho, kdo proto má pochopení a tušení, že vše může být v pořádku. Na tomto přístupu z pohledu dospělého se mi líbí i fakt, že vztahy v seriálu nekončí, když spolu postavy začnou chodit. Za to by normálně Okada zasloužila medaily. I ty dívčiny, které si v průběhu série najdou nějakého klučinu, to s nimi nemají lehké a sami si musí ještě procházet nějakým vývojem, než se dostanou ke konci série, který pro ně ani nemusí být úplně šťastný, protože tak to prostě občas v životě funguje. Zvlášť pro lidi, kteří se teprve učí ve vztazích chodit. Araboru zachycuje nejenom první krůčky holčin ke vztahu s druhým pohlavím, ale i jak postupně zjišťují, jak nic z toho vlastně není zdaleka tak děsivé, jak se z začátku báli a že být ohledně vztahu otevřenější je úplně v pořádku. I když je to třeba skrz lekce, jakože pokud bez svolení vstoupíme do domu mladého klučiny, neví o nás a je doma sám, před vstupem do jeho pokoje se vyplatí zaklepat. Všichni si můžeme domyslet proč.
I když je to právě výjimečně skrz takovéhle lekce, nikdy to nepůsobí jako levná snaha dostat z diváka reakci haha, tamhle je něco spojeného se sexem, tak je to vtipný. Ty postavy prostě prožívají a nebo si způsobují trapné situace, říkají hlouposti, protože ještě neumí pochopit pocity druhého člověka a dělají velká romantická gesta, neboť tak to znají z knih a jinak se v tom nedokážou orientovat. Jednoduše, jsou to teenagerové v téhle fázi svého života a prožívají věci s tím spojené, nic víc, nic míň. Právě proto to však naprosto skvěle zachycuje, jaké dospívání je. Araburu Kisetsu téma vyobrazil důstojně, bez zbytečného fanservisu a přitom s důrazem na realističnost postav, aby člověk vážně věřil, že jsou ve velmi divokém období svého života a zároveň se tím všechny skutečně nějak prokousali. Seriál je dokončená adaptace mangy, díky tomu se nemusel v průběhu vůbec držet, postavy si pořád prochází nějakým vývojem, jejich příběhy jsou ukončeny víc než uspokojivě a já vyloženě nemám co vytknout. Araburu prostě ví, co chce ukázat a dělá to skvěle. Já můžu jenom doufat, že jeho schopnost vyobrazit zkušenosti spojené se sexem a přitom si udržet nádech teenagerovské romance inspiruje další mangy k tomu, aby se podobných témat nebáli. Protože sex je ve výsledku jen normální věc a i když zkušenosti s ním můžou být neuvěřitelně trapné, což vám dokážu potvrdit i ze svých zážitků v mých 25 letech, ohrnovat nad ním nosem a chovat se jako by šlo o nějaký zapovězený rituál neslušnosti může být z mojí zkušenosti dost škodlivé a jestli právě svým přístupem série jako Araburu Kisetsu pomůže podobným lidem nebát se o něm mluvit, tak z mého pohledu je to jedině dobře.